Proč byste se mohli naučit ovládat alfa vlny? Třeba proto, že pozitivní účinky alfa vln potvrzuje celá řada vědeckých studií. Například zde dochází k celkové regeneraci organismu a snižování úzkosti. Zlepšuje se imunita a tělo vytváří větší množství protilátek. Posiluje se koncentrace, paměť a schopnost se učit. V alfě se napojujete na své nevědomí. Můžete zde efektivně měnit své návyky, přijít na něco nového, naprogramovat si žádoucí výsledky situací, trochu si i poléčit, dávat si sugestce a podobně. V alfě lépe vznikají představy. Mozek v zásadě nerozlišuje mezi tím, co si představujete a co skutečně děláte. Obojí považuje za realitu a směřuje vás k žádoucím výsledkům. A jak využívat alfa vlny, se dozvíte na mém semináři Alfa stav a jeho využití v práci i v soukromí. Mám pro vás připraven kvalitní e-book a spoustu praktických cvičení a audionahrávek, včetně domácích úkolů. A kdo vás bude učit? Mé jméno je Radka Loja. Jsem psycholožka, lektorka a koučka, autorka knihy Emoce pod kontrolou. Mimochodem, v knize uvádím mnoho technik, které využívají AlphaStav. Mám mnohaleté zkušenosti s prací s lidmi ve skupinách a v individuálních konzultacích. Takže učím to, co se v praxi skutečně osvědčilo. A těším se na setkání s vámi.